Čaulí, tady je koala KHD a já jsem tady z Vortex 44, čau. a budeme hrát minihru nebo spíš hru Half-Life. A nevím, co si dáme za server, asi ten Víte, jo. Ovšem lidi, já nehraju, hraje jenom můj kámoš, ale možná spolu tu zahraju. Jo, já se budu střídat, já jsem hodnej typ. Jsem u kámoše, takže to nemám notebook. To půjde rychlej. Půjde rychlej, ohodně. To jo, to spíš. Je tohle zombie? Ten revolver je úplně na prd. Ty se zabiješ. Líkám. Nejsem. Ne? To bych neměl zbraň. Jo, nejseš. Bych měl být hnusný odporné. Kde jsou ty moduly? Nevím. Daleko. Co to bylo? Já se tak lek, oni jsou tam nějaký tajný dveře. Co to je? Ty, kráso. Ušťovalo. Ty tak tam chci jít ještě jednou a stihnout to. Kde to bylo? Jo, to bylo asi tamhle. Nejsou tu žádní zombíci. Divné. Apokalypsa. Jsou tady jenom 2 zombíci a jinak 4 hráči. Chci si dát čaj. Jo, čaj. Tam jsou, kámo. Jo, je to vidět. Čaj ten je dobrý. Ty kráso! Ještě, že mě nezabil. Ono se to zrovna vyplo. Zaslal soubor Patrik.mp3. To je dobo. Zvátí Skype. Tak já vás střihnu, až tam budeme, tak vám zase zapnu. Ne, jsme tady zpátky a už bude za sekundu, takže jsme tam. Já si snažím. Už mám vypětej 3 energy jack za sebou. Jo, hele, jiná mapa. To je dobrá, tak vypadá dobře, kámo. Jsem asi ale hrál. budou tu víc zombíků. Tu jsem hrál, nebo ne? Já už to nevím. Někdo mi říkal, že tady budou. Tam byl dole. Budou tady jenom 2 zombíky. A jeden co hráč? Ty jsi jeden. 3 hráči. Jo, co to je? To neznám. Ty kráso! To neznám, tohle je zbraň, to je nějaká nová, to je nějaký nový update. Ty kráso. Pojď. Tak jež. To je libovka, jo no. To neznám. Kdyby šlo nastoupit, kdyby si tady Ne, kdyby šlo odbouchnout. Jo, a tady jsou taky nějaký, tak tady když jsem přišel. Já bych to udělal tak 25 minutový. Jo, no, asi tak. Jo, tohle je taky dobrý. OK. Když do toho vstoupí, tak to vybouchne. Ty můžeš? Ne. Kam se to dál? Tam. A tu druhou? Ty debile! Kam hejku? Tady mám ještě 2, takže to hodím sem. Hodím si to sem. Tak jsou idioti. Hasta la vista, baby. Ty to nezabilo. Takže jsou sem. Jo, to je taky dobrý, hele. Koukej, jak se to točí. A bum! No, odpálilo. A kudy? Víš, že za zombíkama. Jo! Tam je. Jo, proč jsem to musel? Já si srandu, jak to mám jako projít. To mi taky dělá. Come on, baby. No, Zuzko! Ne, proč jsem to dělal, prostě? Ale kluci, ještě mám tady takovou zásilku. Tak on zabil oba 2. Tuhý. Zase jdem. Já se budu si kupovat Watch Dogs, takže budu určitě natáčet zvolíte. Za 800 teď mají na Xbox. Má plynovou masku. Že mi tady budou nějaký zombíky. No já to říkám. Jo, já jsem si dal double kill. Double kill jsem si dal. Hej, jak to legnul? Ten je hnusný. Aha. To je moje babička. A kdybyste teď měl... Jo, měl jsem jednu mapu a tam byla taková tráva, když jsi do toho vlez, tak oni tě neviděli, ale ty jsi viděl přesto. Jo, nová zbraň. Já si srandu, proč mě vždycky najde. Bum!
Kámo, to je úplně, to musí být epic silný. Ještě kdyby ho to trošku ubíralo. No, hej. Já už jsem... Chceš to říct? Co to je? Laser. Nějaký bubly, ale... Já no. A dneska to možná dám ještě na YouTube, takže to uvidíš. Jak to tam dávám. Ale to dostal střední. Co? Ty keci. Nebo ne, můžeme nechat. Jo, tady! Vysnete. Jo, já tam do toho střelím a ono to vybouchne. Jo, no, tak kdyby tam ještě byl. Tak jo, jdeme dál. Ty vole, já se šelek. Až mi zněk, kámo. Umři! On nechce umřít, on nechce... Já jsem se ho tak lek. Co? No, jasně. Jo, jsem zombík, ježiši. No, tak uvidíš. Zombie je dobrý. On jsou strašně silný a nemůže střílet zbraněma. A budeš mít víc killů, kámo. Protože jsou strašně silný. Jo, teď se mi to trošku baguje. Jo, dobré, už moc ne. No, tak jo, už moc ne. Ty jsi nějaký divnej zombie. To zaprvé bys měl tady dvě tyčky. Jo, vždyť jo, já jsem si to taky prvně myslel, že jsou to nějaký párátka na tom. Je jenom krev. A ty pak bys měl ruce. Já jsem ho zabil. Humanityon. Nějak tak jsem to jmenuje. Humanityon. Oni jsou silnější než hráči. Jo, to jo, ale zase hráči to můžou odrazit, když ty na ně běžíš. Tak oni prostě vystřelili raketometem a odpálili tě. To byly věcí, když tady byl. Než nabije, tak ho zabijem. Tak ten mě hezky odrazil k němu. Kam ten docela odletěl, jsem do něj boukal. Humanityon. Bomba. Hej, ten orgán. Jaký orgán? Tam byl nějaký, tohle. Aha. Teď co to je? Hej hráč, to jsem já. Spavan, kámo, za tebou. Ten se lagnul. Máš to že jsem ti to řekl. Že jsme tu zpátky a my jsme si ukážeme... my si ukážeme jenom single player, protože single player. Jak si dám tady. Hej, počkej, to není to, kde máš všechny zbraně. Je takový server, kde máš úplně všechny zbraně. Nebo to je mapa spíš, ale já už nevím, jak se jmenuje. Nejsou to žádný zombíci. Jo, no, někdo se ještě nepřipojil, nebo... Kámo, lega se mi myš. Takže nějakou jinou. Ten dá. Jo, no, já bych to asi ukončil, co dnes. To smrdí. No, takže asi bych to... Co to? Sex. No, dej to. Počkej, připojit. Ale není tam nikdo. Fuj, do prdele. Jo, hej, jsou tam. 5 hráčů a mě se tam někdo připojit. Už s ním neprobil, tak nevím. Tak počkej, já nevím vše. No, ty tady zastavit. No, takže lidi, to bylo asi pro dnešní díl všechno. Doufám, že jste se bavili a sám se loučí Vortex a Bačkutka nebo Koala HD a určitě dejte odběr nebo like a čau čau!